Bych se na úvod chtěl zeptat, jestli vy souhlasíte se současnou praxí přílepků, tak jak funguje v poslanecké sněmovně. Já bych obecně chtěl uvést na úvod, že každý poslanec, a je to daný ústavou, je to daný jednacím řádem, má prostě přece právo podávat své legislativní návrhy. To znamená, je nadán tu iniciativou, to znamená, že může a měl by, pokud v tom sněmovně chce pracovat, toto právo využít. V té protikorupční strategii vlády ze dne 5. ledna tohoto roku se objevil v 5. kapitole bod o tom, že do 30.6.2011 bude předložen vládní návrh zákona, který upraví legislativní proces tak, aby vlastně ke každému návrhu musela být předkládána zpráva o hodnocení dopadů regulace a zároveň také by měl tento zákon omezit praxi přílepku. Máte nějaké informace o tom, jak daleko je vláda s přípravou tohoto zákona? Takové informace nemám, dneska 23. března, takže máme poměrně dost času, i ta vláda má dost času, takže předpokládám, že v nějakém horizontu to přijde. Předpokládám taky, že to bude do legislativní rady vlády, předpokládám, že se prostě bude zabývat tím sněmovna v rámci ústavně právním výboru, čili pak bude prostor asi na to, co tu diskutovat, zatím nic takhle přišlo. Předpokládám, že tedy máte i zájem na tom, aby byly přílepky omezeny, aby se už dále netvořily. To je to, co jsem vlastně odpovídal. Je potřeba se rozdělit přílepek a přílepek. Pokud je to pozměňovací návrh, to je ta jednodušší varianta, tak já zásadně nejsem proti. Špatné v tom vidím to, jakým způsobem je to děláno, že to mnohdy je ráno před jednáním schůze rozdáno na lavici poslanců a ti se s tím mají rychle seznámit a má se to nějakým způsobem řešit. Takže to je to, ta technologie a vůbec ta procesní stránka není úplně optimální. Mnohdy také ty pozměňovací návrhy, takzvané přílepky, které by tam mohly být k tomu projednávanému návrhu, postavili třeba argumentaci, není tam třeba odůvodnění pořádné, je tam prostě jenom nějaký návrh skutečně a je tam jenom věta k tomu, proč by to mělo být, ale tam není ani toto, jo. Tak to je třeba špatně. Ale obecně se tomuhle nebrání, prostě to je stav, který mě osobně nějak nepřipadá úplně závadný a špatný. Druhá věc je, to jsou ty přílepky, o kterých jsme hovořili, kdy já podávám pozměňovací návrh taky takhle ráno a ještě nejlépe k nějakému návrhu, který tomu absolutně nesouvisí. To se mi zdá velmi absurdní a tady jsem proti tomu. Když by se takovýhle klasický přílepek, ten druhý typ, o kterém jsme mluvili, objevil v nejbližší době v poslanecké sněmovně, jak byste hlasoval? Tak, já bych určitě reagoval tak, jako reagujeme na všem, že se bavíme na tom na klubu, protože to tak bývá, takže většinou, pokud se něco takového děje, je to nečekané, je to bez nějakého varování, tak předseda klubu svolává klub a bavíme se na tom klubu, co s tím máme jako klub ODS, nikoliv jednotliví poslanci, protože si myslím, že bychom tady měli mít nějakou jednotu v tom, ale za sebe si myslím, že mi se to nelíbí a asi bych to podpořit nechtěl. Představte si situaci, že by se to nestihlo ani do 30.6., ani nějak do konce léta, do začátku podzimu. Zkusil byste i vy sám jako poslanec, když jste říkal, že máte právo podávat návrhy, zkusil byste i vy sám iniciovat tuto změnu, podat nějaký návrh? Tak já si nepřipouštím, že se to nepodá, protože to je právě v plánu legislativních prací, takže předpokládám, že to určitě bude podáno. A tady si myslím, že by to měla být koncepční shoda celé koalice, než podá jeden poslanec. A teď si zkusme zase představit jinou situaci, že by se tedy objevil v poslanecké sněmovně nějaký tento přílepek, který vůbec nesouvisí s tím původním návrhem zákona. Prošel by, byl by schválen. Byl byste to třeba vy nebo někdo z ostatních členů ODS, kdo by inicioval ústavní stížnost na zrušení tohoto zákona? Tak. To jsou takové otázky, co by kdyby, představte si modelovou situaci, na to nemám vůbec odpovědět, protože skutečně umím si představit, kdyby prošel přílepek, který by se mi nemusel líbit, ale mohl mít velký význam pro ekonomiku, pro stabilitu země, to si prostě umím představit, že takový přílepek může být přijat. Tak v tom případě těžko se vám bude chtít asi napadat nějak ten proces prostřednictvím ústavní stížnosti, ale pokud by to samozřejmě byl absurdní přílepek typu prostě změna sídla někde v nějaké instituce, jenom protože se to přilepí trestnímu návrhu nebo já nevím, prostě k zákonu o pozemních komunikacích, tak tomu bych asi docela byl nakloněn, aby se nějaká ústavní stížnost, případně jiná forma návratu zpátky do legislativy věnovala pozornost a něco takového se připravilo.
Tak to rádi slyšíme. A kdyby náhodou třeba ostatní členové poslaneckého klubu ODS se k tomu nějak neměli, myslíte, že vy byste byl ten, kdo by se nějak rozhoupal k tomu činu a třeba i první s tím začal? Pokud by to skutečně měl být přílepek, který by buď způsobil nějaké dobré blaho a měl tam nějakou hodnotu pro budoucnost a pro společnost, tak se mě asi těžko bude chtít jen, protože to je přílepek do toho jít. Na druhou stranu jako pokud jde o tu přístupu legislativního procesu, tak máte pravdu, že bychom se tím měli asi všichni poctivě znovu zaobírat a napadnout to. Tak u těch předků primárně jde o to, že to zaplaveluje jakoby legislativní řád, to je první věc. A druhá věc je, že se to pořádně neprojedná na plénu sněmovny. To je v podstatě problém přílepku. A čili vy a priori jakoby nejste proti přílepku. Určitě se mi nelíbí, že někdo přijde před třetím čtením a vrazí tam prostě něco úplně jiného, co s tím nesouvisí. To je špatně. To jsem proti tomu. To tam tady jasně říkám ne. Tak nám pochopitelně nejde o zrušení jakoby možnosti poslanců podávat pozměňovací návrhy. Nám jde konkrétně o ty nesouvisející přílepky, které nemají žádnou souvislost s tím zákonem. Máte někdo pocit třeba v současné době, kdy ta sněmovna běží od roku 2010, že se to změnilo, zlepšilo, zhoršilo proti předchozím letům? Já si myslím, že je to přibližně stejné. To přibližně stejné? Já myslím si, že je to přibližně stejné. Já nevím, jestli jste zaregistroval, ale právě ve sněmovně teď se mají projednávat dva takové přílepky, konkrétně v pátek. Jedná se tuším o zákon se sněmovním tiskem 165, kdy pan Schneider tam přilepil jeden svůj přílepek. A týká se toho návrhu zákona? Týká se jakoby toho zákona, nicméně není tématem, tematicky nějak s tím zákonem nesouvisí. A zároveň v podstatě na té samé schůzi předložil pan Boris Šťastný k tomu zákonu svůj pozměňovací návrh, kde v podstatě k přílepku přilepil další přílepek. Čili v podstatě ten zákon teď obsahuje dva přílepky a ten návrh Borise Šťastného se týká úplně jiného zákona. Žádným způsobem nesouvisí s tím původně projednávaným návrhem zákona. Čili máte pocit, že to není pozměňovací návrh, ale pouze přílepek? Přesně tak, je to přílepek určitě. V tom případě je to, tak jak podle mě, by ústavní soud prohlásil, že je to přílepek. Vy byste hlasoval pro takový přílepek? Já si jako neuvědomu, co je 166, to teda fakt nevím. 165. 165, co to je za tisk, jestli se můžete ptát? Já tady konkrétně mám i pro vás, jakoby chtěl jsem vyřešit na konci, ale mám tady pro vás jakoby otevřený dopis, který jsme rozesílali jednotlivým poslancům během včerejška a ještě budeme rozesílat. Já ho tady předám tady na kameru. Můžete. Ten se v podstatě týká toho, co se stalo, je tady popsáno přesně. Ten původní zákon upravuje směrnici Evropského parlamentu o zřízení jakosti vod ke koupání. K tomu pan Schneider přilepil svoji část zákona, která se týká, to je napsáno zde, o zrušení zdravotních ústavů a primární prevence a zřizuje v podstatě dva ústavy takové, které budou v Praze a Ostravě. A v podstatě k tomu návrhu pana Schneidera přilepil pan Boris Šťastný svůj návrh, který se týká zákona o pobytu cizinců na území České republiky. Čili toto je jedna právě z těch absurdních situací, na kterou my se snažíme dlouhodobě upozornit. Máme vyjádření od klubu starostů a nezávislých TOP 09 a Věcí veřejných, že pro ten zákon hlasovat nebudu. Vy osobně byste pro něco takového byl schopný zvednout ruku? tak to bych se tady v tom listu, tak samozřejmě to vypadá velmi nesourodě a velmi odlišně od toho původního záměru, takže to je trošku i problém pro mě, teda to musím říct, že tady by se mě pro to moc mačkat tločitko ale nechtělo, to říkám na rovinu. Tak se můžete na to podívat potom v klidu a upozornit na to kolegy z vašeho poslaneckého klubu. Právě teď v pátek bude probíhat třetí čtení toho zákona, takže tam je možné, že by se toto mohlo schválit. Mohlo to objevit, jasně. Tak já děkuji za upozornění určitě. Třeba jeden z návrhů, o kterých jste určitě slyšel, je ten, že by se zvýšil počet poslanců, kteří by mohli podávat pozměňovací návrhy.
co na to říkáte? To se mi právě nelíbí, protože si myslím, že právě to je dáno dneska už v těch předpisech, že prostě že každý poslanec je nadán tou zákonodárnou iniciativou, takže já jsem osobně pro to, aby to mohlo být opravdu jednotlivec. Já se tady myslím, že prostě tady by měl dostat skutečně ta možnost jednotlivce podat ten návrh. Já nevidím bez tom žádný problém a nevím, proč by se mělo nějaký tuto chvíli upravovat toto. My nechceme zasahovat do zákonodárné iniciativy, my chceme pouze zvýšit počet poslanců, kteří mohou podávat pozměňovací návrhy. Nám jde skutečně pouze o pozměňovací návrhy. A u toho vidíme problém, protože osobně si myslíme, že zlobovat 5 poslanců je daleko těžší, než zlobovat jenom jednoho, to je pochopitelné. To určitě, to máte pravdu, jako pokud je o toto, tak asi to je argument určitě. Vy osobně byste nějaký návrh nepodpořil? Ani na základě. Já myslím, že by ta novela musela být komplexně, abych si s ní zabýval. To znamená, že by to mělo být jenom zvýšení poslanců, kteří můžou podat pozměňovací návrh, mně přijde teda dost málo. To bych už udělal skoro procedurálně zajímavější, kdyby tam opravdu bylo řešeno všechno. To znamená, jakým způsobem ho mohou podat, jak dopředu ho mají podat. Já bych obecně toto upravil, protože mě se třeba nelíbí, že dostanu ráno ve čtvrtek nebo ve středu nebo v pátek na stůl nějaký pozměňovací návrh, ani bych měl prostor si ho pořádně přečíst. Pokud tedy by byl nějaký komplexní návrh a ten by obsahoval i zvýšení počtu poslanců, kteří mohou podávat pozměňovací návrhy. Vy byste s takýmto návrhem neměl problém. Není to špatná myšlenka. Dobrá. My jsme právě tyto jednotlivé body, na které se vás budeme ptát, vybrali z jedné zprávy nebo z jedné práce Parlamentního institutu, který se právě zabýval tímto tématem. Jasně. A další z takových možných řešení tam bylo, že by se ke každému návrhu zákona musela psát, ke každému pozměňovacímu návrhu zákona, by se musela psát důvodová zpráva. To si myslím, že by byl pravo. Pokud je v procesu legislativním dáno to, že já jako poslanec můžu dát návrh na zákon, musím ho odůvodnit, musím ho komparovat se současnou právní úpravou, tak si myslím, že by to samé měl udělat i ten pozměňovací návrh. My se taky myslíme, že by to bylo dobré řešení. A zároveň se tam objevila i myšlenka, aby každý z těch pozměňovacích návrhů musel být projednán ve výboru. Nějakém příslušném výboru. To je dost obtížné, protože výbory jsou vlastně ve druhém čtení a před třetím čtení vlastně už jdou závěry z těch výborů, ale ještě stále je prostor podat pozměňovací návrh. Takže tam, to znamená, že byste uzavřeli druhé, to by potom se muselo uzavřít druhé čtení úplně zcela a do třetího čtení by šel v podstatě jenom formálně schválit ten zákon a to nemyslí úplně správně. Prodloužení doby mezi druhým a třetím čtením na nějakou rozumnou dobu, aby poslanci byli schopni se s tím seznámit. Byste pro něco takového zvedl ruku? Já myslím, že ne, že to je zbytečný. Já si myslím, že ta lhůta je dostatečná na to, aby se každý tím mohl zabývat. Podle mě v rámci elektronizace, doufám, že i brzo parlamentu, dostaneme ty návrhy poměrně rychle a jsme schopni se tím zabývat. Jako, podle mě to není nějaký problém. Já jsem si dělal poznámky a shrnul bych to, co bylo nějak. Takže vy se současnou praxí, tak jak funguje v poslanecké sněmovně, nemáte problém s pozměňovacími návrhy, ale s takovými těmi přílepky, které jsou opravdu ošklivé. Sám osobně byste podával ústavní stížnost na zákon pouze v okamžiku, kdybyste uznal, že ten přílepek nějakým způsobem škodí jednacímu řádu. Ale už jakoby byste nějakým způsobem neprodával proti každému přílepku. Asi tak. Dobrá. Vám osobně by se líbilo zvýšit počet poslanců, kteří by podávali pozměňovací návrhy ve druhém čtení, pokud by obsahoval jako legislativní. Přesně, pokud by ještě navíc obsahoval to legislativní odůvodnění vůbec, proč ten pozměňovací návrh má být nebo ne. Čili legislativní odůvodnění, to si můžeme odškrtnout a to poslední bylo projednávání ve výborech proti tomu teda nějakým způsobem. Tady se já vracím, nelíbilo, já to asi nechci úplně radikalizovat a být v rigorózních těch odpovědích. Myslím, že prostor pro to, aby se ten návrh cizeloval víc a víc a vytvořil se nějaký smysluplný návrh, který má být předložen ve třetím čtení, tak tady je. Nevím, proč by potom ještě nemohla být třeba možnost to ještě dolepšit právě na tom posledním třetím čtení. Vy osobně teda podat zákon na zamezení přílepku nebudete? Nechystám se. A žádným způsobem vy to nemáte na starosti? Nechystám se a já věřím to, že pokud je to v plánu legislativních prací, jakože to tam je, tak předpokládám, že
že s tím přijde ten kompetentní člen vlády a předloží to sám. Jakým způsobem se budete zabývat tady tím zákonem a pokud tedy, tak jak se vám to vysvětlilo, tak byste pro to nehlasoval? Mrknu se na to, dám to kolegům vědět.